Strana 5, prázdný čtverec, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej a napiš čísla 1, 2, 3, 4, 5. Vezmu si tušku a do na to prohlížím tuhle první motanici číslic. Co tam vidím? Vidím tam červenou pětku, napíši do červeného rámečku. A vidím tady modrou trojku. Napíši do modrého rámečku. Tak druhá motanina. Prohlížím, co je tam červeně. A takhle. Čtyřka píši do červeného rámečku. A tady takhle nakloněná jednička do modrého rámečku. Pozorně se podívejte a napíšte do červeného rámečku správné číslo a do modrého rámečku správné číslo.